Ahoj, já vás zase zdravím. Dneska jsme vyrazili na hřiště, protože se budeme bavit o dětech. Já jsem sice taky táta, ale dneska jsem si vzal jako posilu tady maminku, Káťu a její dceru Rozárku. Ahoj, Káťo. Ahoj, Kamile. A budeme se bavit právě o věcech pro děti. Tak co jsi pro nás připravila, Káťo? Tak my jsme si tady s Rozou vzali jejího oblíbeného tygra. Potom máme dudlík, meďupů. A potom máme krém na všechny bolesti a neduhy. Dobře. Takže tohle všechno je potřeba určitě. A mnohem víc. Na rodiče a jejich děti míří neuvěřitelné množství produktů a není vůbec lehký se mezi nimi zorientovat. To máš pravdu, Kamile. Ale poznat, jestli hračky a jiné věci obsahují škodlivé látky, nejde na první ani na druhý pohled. A přitom děti jsou oproti dospělým mnohem citlivější na působení toxických látek. A právě proto se snažíme v Arnice sledovat, co na děti v regálech číhá. A ne, vždycky jsou to takhle pěkné věci. Těžké kovy v bižuterii a nádobí, vtaláty v dětských hračkách, zpomalovače hoření v rubikových kostkách. Co mám tedy dělat, když chci být odpovědný rodič a nechci se z toho úplně zbláznit? Hlavně není třeba panikařit a bát se chodit nakupovat. Je není dobré sáhnout v regálu po první hezké barevné věci. Určitě se zajímejte o to, co se za výrobkem skrývá. Taky můžete podpořit nás, aby jsme mohli dál výrobky testovat a tlačit na zpřísňování zákonů. Podívejte se na naše stránky arnika.org. Takže nejjednodušší rada zní, zajímejte se o to, co nakupujete, vyplatí se to.